lidi, mé jméno Matrky, jsem vítám vás u dalšího videa a dneska je to opět Slime Rancher a dneska je to, no, druhý díl Slime Rancher prostě a dlouho jsme to nenatáčeli, jo, nebo jo, ten díl vychází docela dost možná pozdě, protože si ho asi předstočím a nechám ho vydat až potom, ale to je jedno, nevím, kdo vydám, ale to je jedno. Začínáme tam, kde jsme minule skončili, moc jsem tady na tomhle světě nebyl. Ale mohli bychom jít začít spíš prozkoumávat víc než tady. Určitě, já jsem se teď dělal na videa, co je dobrý, a určitě bych koupil tady jetpack a potom bych koupil určitě ještě tohle. A tu vodu asi nepotřebujeme. A jo, tohle a tohle by se nám hodilo nejvíc. Takže tak. Taky jsem zjistil, že je dobré aj obchodovat s těma modrýma, nebo nejsou moc výhodní s těma vodníma, ale že jim nemusíte nic dávat, nemusíte se o ně nějak extrémně starat, takže vlastně tam jednou za čas přijdete, vyberete všechny ty porty a můžete je prodat, takže free money navíc a zabírá vám to vlastně jedno místo, ale zase se to vyplatí. Taky jsem zjistil, že je dobré potom zprozkoumat tímhle směrem, jo. Zatím nevím, k čemu jsou dobré tady, dobří tady tyhle. Jo. Jsou docela k ničemu. A tudy je taky ten, jo. Přesně tohle. Počkej, já nemám ten klíč. Jak to, že nemám ten klíč? Jo, jak to, že nám ten klíč? To je blbý. Já někde jsem ho sehnal. Já ho mám sehnat. Nebo já jsem ho na něco použil? Já teďka nevím, já si vám zapamatuju minulý díl. Tak portíky si vezmu určitě. Ale kde jsem to sehnal? Já nevím, kde jsem to sehnal. Jinak jestli slyšíte mňoukání tady v pozadí Oscara, tak se moc omlouvám. Kde jsem se dal? Nic, určitě bychom mohli vzít tady. Korecky nepotřebujeme. Určitě chci vzít tady. Tady ty. Taby slime. Já teďka někde jsme přesně minule skončili. A určitě spojíme. Tady s tebou. Někde se ženu ten klíč, ale já nevím, jestli jsem ho něco v minulém díle použil nebo nepoužil, ale ok, já jdu do toho, do ranče. A možná z nějakých těch obálek se ženama ten klíč, jenom já fakt nevím teda teďka. Dobrý, už jsme v ranči. Kaš? Můžu se podívat sem. Ok. Blablabla. Nic. Dobře. Já se potom budu muset jít podívat na to. Jo, my nemáme ale toto. Říkat žeratevi? Jo, žerata. Počkej, s čím jste spojení vy? Počkej, vy jste ti ta... Počkej, vy jste... Jo, počkat, tohle už jsou oni. A co jsi zač? No. To blbý, počkat, to jsem nevěděl. A nic, ta vás taby slime se spojí, si tady hodím někam do faka. A rock slime taky. Hele, tak to ale netuží, to jsem nevěděl, že už to mám tohle. Padej. To je blbý, počkat.
To je blbý, kde jsem sehnal ten klíč? Já mám totiž otevřený, já mám ještě jeden svět tady. Vlastně, kde klíč mám? Kde ten klíč jsem sehnal a tam už jsem si to otevřel. Ale já jsem netušil, že tady ho nemám. Jo, už vím, kde jsem ho Ježišmarja, já jsem blbec. Tak budu muset sehnat co nejvíc jídla. Porty si taky možná. Já jsem tady hodil na zem, no. To už asi neexistuje. To je jedna mrkev ještě a... Třebu teďka co nejvíc jídla. Protože... Jdeme přesně sem. Také ještě víc jídla. Nejde tady někde kolem? Nejde tady něco? No, asi spíš ne. Ok, to jsem opravdu neček... Já jsem si tohle chtěl nechat ještě na jiný díl, ale že z něho padl ten klíč, tak to si úplně... Dobře, tak doufám, že z něho padá ten klíč. Ok. Takže každý jste na, tak je to v prčicích, protože... Počkej, on žere i hen, jo. Kámo, tak tady je mrkví. Dobrý, pojďme. To by bylo. Protože, aby jsme tam tím směrem, když půjdeme potom tou jeskyní, tak tam se dostaneme dál a dál, takže to bude super. No, dobrý. To bude stačit, jo? No, yes, nice. No jasně, tady je ten klíč, máme ten klíč. Dobrý, to si klidně zažerte, tohle nechci. Spíš ty peníze chci, dobrý, nice. Ale ten klíč jsem hlavně potřeboval, dobrý. Já jsem si úplně říkal, že chci vlaskal. Ale nice, máme ho. To znamená, že jdeme tudy. Tady mimochodem máte hen a tvoje portíky. Protože sem jdeme úplně s prázdnou, musíme, protože tam tady toho nabereme víc, než budeme potřebovat. A jo, můžeme jít otevírat. Nice. Lol. Jo. Nice, tady je jídlo. Co, ale tohle... Oni to nežerou tohle, že? Jo, vy tohle prostě nežerete. Jo, lava slajmíci, lava slajmíci. Počkej, jo, jste velcí, tady, lava slajmík. Ale s tím není moc dobrý obchodovat, protože... On hlavně vybuchuje a furt vás zraňuje, takže... Jo, tady je velký tady ten... Oh, nice, jo, tisíčky! Jo, mnohem... Já, jak říkám, já jsem hrál... Počkej, já jsem s tomu odemčit. Já jsem to hrál na jiném světě, který vám potom klidně ukážu. A jo, dostal jsem se až sem, potom ještě tady dál trochu jsem se dostal, až někam tam úplně dozadu. No řeknu vám, já jsem, tady tohle jsem prozkoumal, tohle celé jsem prozkoumal, tady co, tohle celé jsme prozkoumali, tady nevím co teďka přesně, tady jsme ještě nebyli, ale tady tohle ještě jsem nebyl, takže tohle už budeme prozkoumat spolu. Tady tuhle celou mapu, jo, tady už ani, já jsem teda, jak říkám, já jsem se díval na hodně videí, kde to, a až pocať, tady po tohle jsem se díval, ale tady jsem ještě nic neviděl, takže já fakt nevím, co je potom dál. No, to si vem. Co se stalo? Nebo jako můžete mi psát do komentářů, jestli to je dobrý, ale tak tohle vyhodím všechno. Já jsem si to vzal, aby se mi to odemčili. Mrkve. Tak, tady jsou moji milovaní. Vaše portíky nechci zatím. Chci si z vás potom ještě na gamblim. Vezmu si vás tři. To by, no, tak to, toho nechci.
Nice. A radioaktivní chci rozhodně. A spojíme... Ty mě tak napadla jedna kombinace. Lávový a... Já vím, že jsem říkal, že lávový není dobrý obchodovat, ale možná, kdybychom spojili lávový a tyhle, tak by nám to mohli slušně vydělávat. Oh. Proč mám rock slima? A pink slima. Vás nechci. Tady žijte, jak chcete. Když mají na tebe... Tak. Oh, hada, tebe to nikdo nechce. Dobrý. Možná ty mrkve si vezmu, bych potom nežral tam toho. Tak a teďka, jo počkat, ne, nemůžu vzít tohle. To... Ani tohle, chci vzít tebe. Oni žerou jenom hen, což je v prčicích, takže... Nakrm... Já nevím, co žerou tady ti radioaktivní, takže nakrmíme tyhle hen, no, a... Budeme chtít třeba 4 tady ty, protože oni, ty radioaktivní, když jsou pospolu, tak oni, když se k ním jenom trochu přiblížíte, tak prostě jsou v prčicích, takže... Kratku. Do budoucna, jen nakrmím trochu. Teď ho otevírat nebudeme, jo? Nebo otevírat, prostě překrmovat ho nebudeme. Tudy jsme přišli. Nazdar. OK. OK, možná bychom potom mohli udělat i kombinaci tady těchhle. Jestli to ne... Já jsem ještě neměl v ruce, aha. Nic. Tebe vás zahodím teďka, asi to nechci. Já vím, že jsem teďka za tuhle asi za těhle 3 minuty jsem přeskočil třeba kámo asi půl hodiny hraní, jo, mého předtím. Jenom já jsem předtím nevěděl moc, co mám dělat a já jsem tam ten východ nenašel další, jo, na ten. Takže tak. A vy jste mi asi určitě zežrali všechny slepice, že? No jasně. Co chcete vy? Stony hen, no zatím. Zatím stony hen nebude. A zatím hodím ty red slimy. Jsem... Počkej, co žere to? Jsem nevzal žádné jídlo. Nejsme na tom teďka úplně nejlíp. Se přiznám. S penězma. Já potřebuji nějaké jídlo. Joe mrkve, že? No nic. Já si myslím, že tohle video by mohlo jsme ukončit. Určitě budu vydávat další díly ze Slime Rancher, protože Slime Rancher mě hrozně baví, je to super hra. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud to tak se nechte like, především odběr a jo, čus. Jo a mimochodem taky mě můžete začít sledovat na Twitchi, v popisku videa máte link na můj Twitch, kde budeme natáčet všechny hry, které tady vidíte. Jo, takže čus.